Inženýr Stanislav Hanek je obchodním ředitelem pro značku VTech v České republice. Dobrý den. Dobrý den. Pane inženýre, já vám trochu závidím, protože vy se zabýváte prodejem elektronických vzdělávacích hraček, což je naprosto úžasná záležitost. Co to znamená dnes VTech v souvislosti s hračkami? Tak značka VTech zatím není v České republice nějak známá, i když značka VTech je vlastně největší výrobce vzdělávacích hraček na světě. Je jedničkou na trhu v USA a Kanadě, je jedničkou na trhu v západní Evropě. Do České republiky se dostává poprvé v české lokalizaci. Už se tady opakovat objevil v té anglické verzi, ale bohužel, pokud když je to vzdělávací hračka, tak ta čeština tam chyběla. Takže pro letošní rok jsme připravili první hračky, které jsou naprosto úplně udělané v české lokalizaci. Pro jak staré děti ty hračky jsou a co všechno takové hračky umí? Takže hračky už jsou určeny pro děti od narození. Zase podle typu hračky. Některé hračky jsou už od narození, které od 6 měsíců. To, co máme třeba tady vidět, je autíčko, to je od 12 měsíců, hroch je od 18 měsíců a potom je tady fotoaparát Kidizum, který je od 3 let nebo Kidiminis, aktivní mazlíčci, taky pro děti od 3 let. A co umí třeba takový aktivní mazlíček, tedy Kidiminis? Takže Kidiminis pěstuje v dětech empatické cítění. Oni Kidiminis, takový mazlíček, po nich chce, aby ho nakrmili. Když mu dají jeho oblíbené jídlo, tak ten mazlíček může za tím jídlem jít, zatáčí, děti se s ním můžou mazlit, můžou mu mít obličej, můžou ho krmit, za odměnu jim zatancuje. Zajímavé je, když se potkají ty dva Kidiminis mazlíčci, oni se prozvoní, oni se spolu poznají, oni si spolu zatancují, řeknou si vtipy. V neposlední řadě ještě potom to funguje jako budík, takže když to má nastavený jako budík, děti zbudí takovým tím příjemným, já nevím, pejsek zaštěká, kočička zamňouká, králíček zaspívá, je to prostě zase trošičku takový lepší budíček. No. Takže to vlastně děti vychovává jednak k nějaké prostorové orientaci, ke komunikaci a k nějaké zodpovědnosti taky. Ano, ano, přesně tak. A co umí tohle krásné růžové autíčko? Tak mimo to, že ty děti to samozřejmě baví, může být v růžové barvě, samozřejmě ve žluté barvě, tak učí dopravní výchovu, učí ty základy dopravní výchovy, že na zelenou se může jet, na žlutou se má připravit, na červenou stůj, učí samozřejmě barvy ty děti, učí je počítání, učí je číslice, učí je manuální dovednosti, koordinaci oka, oko, ruka. Tak to je úžasná příprava, protože třeba dopravní výchova už je dneska součástí rámcových vzdělávacích plánů v základních školách a už se učí i v mateřských školách a to dítě už tam přijde vlastně připravené. Je pravda, že už tady připravujeme to dítě už od 12 měsíců a je to pro ně potom přirozené. Jestliže autíčko mu říká, než přejdeš silnici, drž se mámy za ruku, rozhlédni se nalevo, napravo, už to dítě to získává jako přirozenou dovednost pro svůj budoucí život. No a hroch, to je vlastně takový zábavný učitel matematiky. Ano, dá se říct, že by to byl zábavný učitel matematiky. Tam po stisknutí tlačítka třeba čísla 2, dvakrát ťukne, řekne dětem, že chce hodit 2 míčky, pokud nevhodí, požádá ještě o 1. Samozřejmě u dalších variant potom učí hudební nástroje, zahraje na klavír a opět učí těm dětem tý vývoj tý motorické schopnosti, kdy pro to dítě je poměrně složitý trefit se do úst, vyndat dobře míček a podobně. Takže vlastně i dovednosti a další věci. No a předpokládám, že tohle nebude normální fotoaparát asi. Ne, to není normální fotoaparát, je to fotoaparát pro děti, je to pro děti od 3 let. Ten fotoaparát na rozdíl od normálních fotoaparátů disponuje zabudovaným střihovým programem. Abychom si představili, co to je ten střihový program. Prostě ty děti už můžou přímo při focení vkládat rámečky, dávat korunky, dávat brýle těm lidem, můžou různě deformovat obličeje. Mimo to můžou natáčet video běžně a co tam ještě navíc na tom displeji, můžou hrát hry v
ty cestách. Jsou tam zabudované tři hry, takže ty děti prostě ten fotoaparát baví. Mimo to má vysokou odolnost proti nárazu, takže to ocení především rodiče, že i když těm dětem to spadne a spadne jim to několikrát, ten fotoaparát opravdu vydrží hodně. Takže vlastně taková zábavná počítačová výchova a výchova budoucích novinářů třeba. Ano, i to je možné. Pane inženýre, kde tyhle zábavné elektronické vzdělávací hračky VTech najdeme v České republice? Takže všude ve specializovaných obchodech hračkářství, hračkářských sítí, na internetu, u velkých internetových prodejcích. A kde najdeme informace o této značce na internetu? Informace najdete na vtech.menu.cz nebo na stránkách kidizoom.cz. Děkuji za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuji. Úžasné. Nemáte někdy chuť být malým dítětem? Já právě teď. Ano.